pravěký člověk pravděpodobně neznal výraz geotermální energie, ale určitě věděl, jak ji využívat. Lidstvo totiž využívá tuto energii již tisíce let, na topení i chlazení. Mělkou geotermální energii můžeme najít přímo pod našima nohama, na celé planetě. Tato obnovitelná energie pochází ze slunce a z nitra země. Udržuje půdu ohřátou na přibližně stále stejnou teplotu. Ke zpřístupnění geotermální energie může být využito tepelné čerpadlo. Systém tepelného čerpadla využívá energii, která je uložena v horních vrstvách země. V zimě, kdy je potřeba teplo, může tepelné čerpadlo zvýšit teplotu v odběrném systému pomocí komprese na 30, 40 nebo dokonce až 60 stupňů Celsia. Pro provoz tepelného čerpadla je potřeba jen malé množství elektřiny. Jedna vložená jednotka elektřiny může poskytnout přibližně 4 jednotky tepelné energie. V zimě tepelné čerpadlo poskytuje nejen teplo pro celý dům, ale také ohřívá vodu v domácnosti. V létě je pak možné využít příjemný chlad země na chlazení budovy. Existuje spousta výhod mělké geotermální energie. Fosilní paliva jsou drahá díky množství mezičlánku a dlouhým trasám produkce. Navíc jejich využívání produkuje velké množství skleníkových emisí a se současnými limitovanými zásobami fosilní paliva postupně docházejí. Oproti tomu mělká geotermální energie je obnovitelná a k dispozici kdekoliv a kdykoliv. Navíc neprodukuje žádné škodlivé emise v místě použití. Proto je nazývaná bezpečnou a čistou technologií. Zařízení pro využívání mělké geotermální energie vyžaduje vyšší počáteční investici, avšak má mnohem nižší provozní náklady, které v čase vstupní investici převáží. Geotermální systémy mají dlouhou životnost a mohou podstatně snížit náklady na topení a chlazení ve vašem domově. Proč tedy není geotermální energie využívána častěji? Kvůli nedostatku informací často o mělké geotermální energii vůbec nevíme. Nebo nám její použití přijde velmi komplikované. Experti z 6 evropských zemí se spojili a vyvinuli webovou platformu GeoPlasma.cz, která umožňuje lepší kontakt s odborníky, aby byly potřebné znalosti snáze dosažitelné a podpořilo využívání geotermální energie. Všechny informace, které potřebujete vědět o mělké geotermální energii ve vašem okolí, jsou vzdálené jen na jedno kliknutí.